Muzeum hlavního města Prahy pořádá v hlavní budově od 26. listopadu 2014 do 19. dubna 2015 výstavu pod názvem Holešovice bubny v obětí Vltavy. Výstava představuje Holešovice a bubny, které byly k Praze připojeny před 130 lety 25. listopadu 1884. Prostřednictvím starých fotografií, pohlednic a dalších materiálů se návštěvník seznámí se životem v této čtvrti a s jejími zmizelými uličkami. Pozornost je také věnována zdejšímu průmyslu, železniční a lodní dopravě, kulturním událostem i sportu. K výstavě je vydána výpravná publikace, která si klade za cíl být obrazovým historickým průvodcem po dějinách Holešovic a buben. Ředitelka muzea paní Zuzana Strnadová a autor výstavy Jan Jungmann nám poví více. Je to výstava, kterou musím říci, že jsem velice ráda, že otevíráme přesně v den 130. výročí, kdy nabylo účinnosti připojení Holešovic buben v Praze. Je tady téměř 1400 fotografií, tuším kolem stovky trojrozměrných předmětů a já pevně věřím, že se výstava bude líbit nejenom obyvatelům, občanům Prahy 7, mezi něž taky patřím, takže o to větší mám radost, že ta výstava tady je, ale i všem dalším návštěvníkům, protože skutečně mapuje historii a život v Holešovicích bubnech, převážně tedy v 19. a 20. části 20. století. Jaké území tedy tehdy vlastně bylo připojeno? Až do vlastně poloviny, možno říci 19. století, ten holešovický meandr obtékaný Vltavou byla oblast Holá, že Holešovice nebo Holíšovice, neosídlena na dvě, nebo nezastavěna na dvě vesnice. Na jihu to byly bubny, nebo také malé bubny, kde byl pivovar, hospodářský dvůr a u vody podél řeky bylo bareková řádka vycistních maximálně jednopatrových domků. No a na severní straně toho meandru byla ještě menší vesnička staré Holešovice, která se stávala vlastně jenom z jedné ulice vroubené statky hospodářskými staveními. Obyvatelé těchto dvou vesnic se živili především rybářstvím, ale také zemědělstvím. Z té doby se dochovaly dodnes takové uliční názvy, jako je třeba Na ovčinách, kde se pásly ovce, U průhonu, kudy se proháněl dobytek na pastvu a podobně. Ta oblast byla dost divoká, svědčil o tom třeba i místní název Na Čertoušku, dnes už zaniklý, v místech nějaké divoké rokle, kde podle pověsti tedy bydleli čerti. Takový ten starosvětský charakter této oblasti se začal měnit kolem roku 1850, kdy ten meandr přetěla železniční trať z Prahy do Drážďa. Ovšem vlaky zde ještě dlouho nestavěly až do roku 1890. Takovou první vlaštovkou převodu v průmyslové předměstí byla Dormicova kartonka, která byla otevřena v roce 1823 a stávala nedaleko dnešního nádraží Praha Holešovice. Ale skutečným impulzem pro, jak dneska by se řeklo, developerský rozvoj této oblasti byl až rok 1868. V té době byl postaven řetězový most císaře Františka Josefa v místech dnešního mostu Štefánikova. A v tomto roce také byla přivedena do buben železniční trať přes Stromovku, byla to trať takzvané Buštěhradské dráhy, ta se spojila s tou tratí na Drážďany a bylo zde vybudováno veliké překladové nádraží. To umožnilo dovoz uhlí, což v té době byla základní podmínka pro rozvoj průmyslu. První ty továrny vznikaly kolem dnešních ulic Bubenské a Rukelských hrdinů. Dalším takovým výrazným impulzem pro rozvoj Holešovic a buben
bylo zřízení výstaviště v roce 1891. Jak si to výstaviště je tak samou svou podstatou spojeno s těmi Holešovicemi, že nelze prostě si je bez něj představit. Ale vraťme se ještě do druhé poloviny 19. století. Na těch volných plochách byly postaveny některé průmyslové podniky, které měly význam pro celou Prahu, až to byla třeba elektrárna v roce 1900, až to byly Jatka v roce 1895, Měšťanský pivovar 1897. A stále tam ještě zůstávalo dost nezastavěné plochy, hlavně v tom meandru, která byla beze zbytku zastavěna až během první republiky. Nesmírně důležitý byl Holešovický přístav, otevřený v roce 1894, ale teprve po roce 1910, kdy byl napojen na železniční vlečku, jeho význam zrůstá a za první republiky a ještě dlouho po druhé světové válce Praha měla vynikající lodní spojení po Vltavě a Labi až s Hamburkem. Bohužel od roku 2002 toto patří definitivně minulosti.